Zlomky, úvodní seznámení, strana 62, cvičení 2. Přečteme si zadání. Zapište zlomkem, jaká část kruhu je na obrázku znázorněna. Takže tady je naznačen zlomek, je zde zlomková čára a my budeme doplňovat. Ale než se do toho pustíme, pojďme se podívat na interaktivní cvičení. Zapište zlomkem jaká část pici je na obrázku vybarvena. Takže tady žlutě je vybarvena kolik? Jedna část, takže to je číslo, které je nad zlomkovou čárou, ale z kolika? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jedna část ze šesti, čili je vybarvená jedna šestina. Dál, opět jedna část, ale z kolika stejných částí? 1, 2, 3, 4. Jedna Čtvrtina. Tak, kolik je vybarveno, pro co mám sáhnout? Jedna. A z kolika částí? Ze dvou. Pozor, tady to říkáme, že je to jedna. Polovina. Bezva. Tady. Jedna. Třetina. Jujda. Jedna ale co? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 desetina. No, a tady je 1, 1, 2, 3, ještě no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, 1 osmina. Tady jsem si nebyl jistý, všechno svítí zeleně, bez 2. Tak jdeme zpátky do druhého cvičení a už to budeme psát sami. Takže tady, kolik vybarvených částí? 1, z kolika? ze čtyř, jedna čtvrtina, jedna, ale co, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, jedna devítina, jedna, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, jedna sedmina, jedna, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna desetina, tak tady chvíli počkám. Jedna, co? Šestina. A tohle už zvládnete, rychle napovídejte. Jedna třetina. Řešení máme správně, no já si myslím, že tohle už zvládnete sami. Dokážete určitě napsat pomocí zlomku, jaká část je v tom kruhu vybarvena.